Na Tachovsku se v pátek 28. srpna uskutečnila akce s názvem Bezpečně na kole. Společně ji organizovaly Krajské ředitelství policie České republiky a územní odbor Tachov. Na cyklostezky regionu v jejím rámci vyjelo hned několik policejních cyklohlídek. Jedná se především o preventivní akci, to znamená, že to není žádná represe. My jezdíme mezi ostatními cyklisty, dáváme jim reflexní prvky, upozorňujeme je na bezpečnost, tak aby se na kolech chovali v podstatě bezpečně a v pořádku. Základnu měli policisté na Tachovské Rychtě, kde byl k dispozici stánek s reflexními prvky a dalšími potřebami pro cyklisty. Policejní cyklotým se odtud vydal do vybraných lokalit. Máme několik skupin. Jedna skupina pojede vlastně podél Mže z Pavlovic do Tachova zpátky, druhá skupina se bude věnovat okolí Stráže a další skupina bude v okolí vlastně Pavlova Studence, Staré Knížecí Huti, Havran, Ostrůvek s tím, že se všechny skupiny budou sjíždět tady do Tachova. To, že se akce Bezpečně na kole dostala i do našeho okresu, ředitel policejního územního odboru Jan Michalec samozřejmě uvítal. Já jsem začal jezdit letos na kole, vyměnil jsem to teda za běhání a zjišťuju, že opravdu v některých místech je ta frekvence dost značná. Sice to nebude tak jako na Šumavě, ale v některý dny opravdu těch cyklistů, hlavně v oblasti kolem hranice, pohybuje dost. Také se zaměřujeme na elektrokola, protože ta jsou v současné době velmi oblíbená a samozřejmě mají i svá rizika, protože na nich jezdí často lidé, kteří by za normálních okolností možná na kole nejezdili, protože se s nimi dostanou dál a dostanou se i s vyšším stoupáním výš. To znamená, že se jim snažíme říct, že by měli mít tedy ochranné prostředky, především pak přilbu a jezdit hlavně bezpečně. A málo kdo třeba ví, jaká jsou pravidla pro elektrokola, jaké tam mají být omezení, jakou mají mít maximální rychlost, kdy vlastně může fungovat motor, kdy nemůže fungovat, a to jsou myslím věci, které teda spoustu lidí neznají. Jak už zaznělo v úvodu, akce měla hlavně preventivní charakter. Policisté cyklistům radili například i v tom, jak předcházet odcizení sportovního vybavení. Připomínali samozřejmě i to, že stejně jako u motoristů, také u cyklistů platí nulová tolerance alkoholu. A tady cyklista by během jízdy neměl nebo před jízdou na kole neměl požít alkoholický nápoj. Projekt Bezpečně na kole realizovali policisté po celé prázdniny. Začínali na cyklisticky nejfrekventovanější Šumavě, postupně zamířili do všech okresů Plzeňského kraje. Pokud to dovolí počasí, do terénu by měly policejní cyklohlídky vyjíždět ještě i v průběhu září.